Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si stáhnout a nainstalovat do vašeho počítače aplikaci CurseForge, přes kterou si můžete stahovat různé módy, anony a vylepšení do her, jako je například Minecraft, Palworld nebo The Sims 4. Takže jako první věc na našem počítači otevřeme internetový prohlížeč a do kolonky pro vyhledávání napíšeme curseforge.com a dáme vyhledat. Následně se nám zobrazí oficiální stránka aplikace CurseForge a zde v pravém horním rohu klikneme na tlačítko Get CurseForge App. Tímto jsme přesměrováni na stránku pro stažení této aplikace a zde klikneme na tlačítko Download Standalone. Následně se nám stáhne do našeho počítače instalační balíček aplikace CurseForge, takže tento instalační balíček spustíme. Pustit tento instalační balíček můžeme buď přímo z prohlížeče, případně tento instalační balíček naleznete ve stažených souborech ve vašem počítači, pokud nemáte nastaveno jinak. Následně se nám spustí průvodce instalací aplikace CurseForge, zde klikneme na tlačítko Next. Následně si zde můžeme nastavit cestu instalace, případně nechat cestu předdefinovanou a pokud toto máme, zaškrtneme, že souhlasíme s podmínkami užití a následně klikneme na tlačítko Next. V dalším kroku následně klikneme na tlačítko Accept and Install. Nyní se nám spustí instalace a stahování aplikace, takže počkáme, dokud tento proces nebude dokončený a poté, co je tento proces dokončený, už si zde pomocí aplikace CurseForge můžeme instalovat různé módy, například do Minecraftu, případně i do jiných her. Pokud se ti video líbilo, nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.